Dobrý den, vážení přátelé. Já vás vítám u 28. dílu Tonyho postřehu. Já se jmenuji Antonín Bogar a dnes se s vámi rozdělím o tom, jak jsem chtěl hrát na bicí na vojně za komunismu. Než se dostanu k, vojnu, k vojně, tak vám musím říct, že jsme ve škole měli hudební výchovu, říkali jsme tomu zpěv a fakt jsme tam zpív, dost často zpívali. To jenom na okraji. No a v teenagerovském věku nás měl hudební výchovu pan učitel Petr Vařeka a on jednou tak krásně promluvil o Beatles, že jsem si tomu kapelu prostě zamiloval. Bylo to doba tvrdého komunismu, psali se 70. léta a to vidíte, nahrávky se zhádně ne nedaly, magnetofon jsem ještě neměl a existovaly pouze vinilové desky. No a můj švagr, který měl kamarádku utečenou v Kanadě, tak měl super sbírku parádních desek, protože ta jeho kamarádka mu je posílala. Takže on měl sbírku Beatles, Deep Purple, Rolling Stones a všechny ty kapely on měl a tak má rád ty 60. a 70. léta. Tak všechny ty kapely jsem měl originál desky. Jenomže to tehdy byla velká vzácnost, tak si na ně nedal šáhnout. Ale když chodil do práce, tak já jsem na černo, aby o tom nevěděl, bylo třeba na odpolední, tak když jsem přišel ze školy, tak jsem ty desky na černo poslouchal. No a při poslechu, dost jsem poslouchal Beat a Big Beat, při jsem mě nějak chytla hra na bicí. Jenže bicí jsem neměl, tak jsem si v obyváku nás rozložil polstrované židle a mlátil do, ně, do nich takovými paličkami, které jsem si udělal a které do dneška hledám, protože je mám někde schované jako vzpomínku na ten teenagerský věk. Mám je někde schované a mlátil jsem do těch, do těch polstrovaných do těch polstrovaných židlí. To víte, že celá rodina se mě měla určitě velkou radost. No, a v roce 1981 jsem narukoval na vojnu do Patovic nad Labem k prvnímu leteckému stavebnímu praporu, prosím. Ještě v ten den, kdy nám dali vojenské šaty, neboli mundur, kdy nám dali výbavu, kdy nás samozřejmě ostříhali okamžitě, tak nás převezli do Chrudimi a tam jsme měli měsíc základní vojenský výcvik. To bylo velice náročné, protože kdo více opičí dráha, tak to byl zážitek. Takže jsme cvičili se zbraní, bez zbraní, cvičili jsme pochodování a takové záležitosti. No a po přísaze nás převezli na stavbu do Drnova uslaného. Kde, kde jsem byl téměř celé ty dva roky, až na jednu takovou malou výjimku. No, tam to bylo velice náročné. To byl polní tábor, to nebyly kasárna, to byl prostě oplocený polní tábor, uslaného. A tam jsme stavěli protileteckou ochranu Prahy. Stavěli jsme takzvaný bunker Drnov, který si můžete dnes vyhledat na Google a podívat se na ně, protože existují o něm webové stránky a taky ho můžete navštívit, protože je přístupný. A to, když se řekne bunkr, tak to zní jako nějaká stavbička. Ale to byla prostě stavba ve velikosti supermarketu, která měla dvoumetrové železobetonové stěny a dvoumetrový železobetonový strop a to celé je dneska pod zemí. Takže tam jsou za miliardy betonů úplně zbytečně v čudu. Co to má společného s bicími? Samozřejmě, aspoň u nás na útvaru byla velká šikana. No a jednou ti starší vojáci, říkalo se jim mazáci, vyhlásili, že hledají do kapely Bubeníka. Protože tam existovala u toho útvaru taková kapela, která měla velice improvizovanou aparaturu a nástroje a tak dále. A já jsem se ve vidině, že budu mít vycházky a taky ta kapela jsem tam hrála na tancovačkách v okolních vesnicích toho bunkru. Takže holky a prostě dostali jsme se s kasárem, protože my jsme byli pořád zavření v kasánách až na nějaké vycházky a jednou, dvakrát do roka na tři dní opušťák a deset dní dovolenky. Jinak jsme byli pořád v tom táboře a makali na stavbě. Tak jsem se přihlásil, že budu na ty hrát. No a došel jsem, přišel jsem na zkoušku a samozřejmě, která mimochodem byla v Maringoce, a samozřejmě sedl jsem si za a samozřejmě z toho bouchání do těch židlí jsem nic neuměl. Tak mě vyhodili. Je, já jsem dostal potom takový záhul rajony. Služba v kuchyni. Do služby v kuchyni se stávalo v půl čtvrté ráno. A potom z kuchyně hned na stavbu a třeba do 16 na stavbě hodin. Jenom tak podotýkám na okraj. Já myslím, že s tou naší socialistickou armádou by jsme tu vojnu se Západem nikdy nevyhráli. No, takže to mě nevyšlo a dostal jsem pořádný vojenským žargonem, říkám, záhul. Průšvih jak mračna. No ale uběhl půl rok a bylo to lepší. Ale i na té komunistické vojně, to bylo Československo tehdy, ještě to byla Československá lidová armáda, jsme samozřejmě poslouchali písničky. Mohli jsme si na pokoj, tomu se říkalo izba, na izbu půjčit ze skladu z roty magnetofon, a nějaký kluk tam měl nahrávky Karla Kryla, snad všechny, které existovaly tehdy. Tak si představte, my jsme na Černo, na vojně, poslouchali Karla Kryla a v té době se mozná znal zepředu, dozadu, odzadu, dopředu, prostě jsem ho znal na spaměť. Všecky Krylovky. Jestli nám to ty tehdejší velitelé tolerovali a věděli o tom, a nebo o tom do dneška nebo o tom nevěděli nevím. Ale kdyby nás někdo vyhmátl, že to posloucháme, z toho by byl průšvih, Pořádný průšvih. Z toho by, by koukal, myslím, že prokurátor pro narušování nějakého socialistického pořádku. A teďka na vojně, na vojně to bylo ještě dvakrát horší s, prostě s tím přístupem k socialismu. Tak jsme poslouchali Karla Kryla. No a ještě tam byl voják nějaký na pokoji u nás, který se jmenoval Pavel a já si nemůžu vzpomnět na jeho příjmení. Ale přes dívku měl vlk a ten měl parádní 12 strunků kytaru stavěnou u kytaráře. To jsem poprvé viděl kytaru od kytaráře na vojně, do té doby jsem viděl samozřejmě kytary, ale které se kupovaly v tehdejších hudebninách, v obchodech. A parádně na ně hrál, takže celou vojnu jsme zpívali, zpívali různé tramské písničky a šlágry a prostě bylo samozřejmě veselo. Nechci to zlehčovat. Já, třeba mně se nelíbí takové filmy, jako je Tankový prapor, nebo černí baroni, protože oni tu vojnu zlehčují, ale u nás na té stavbě opravdu šlo často o zdraví. Takže komunistická vojna nebyla žádná sranda. No a tak jsme poslouchali, no a tak jsem přežil vojnu. A ještě se měl touhu učit se na kytaru pod vlivem, všichni hráli na kytaru, tak já budu taky, ale o tom vám povím něco víc až. až Až někdy jindy. No, naštěstí, dnes říkám naštěstí, mě to nevyšlo ani na ty bicí, ani na tu kytaru. A jak jsem přišel z vojny, já jsem původně vyučený prodavač, tak mě dali pracovat do velké nadveličkou na obchodňák a to velká nadveličkou je centrum toho horňáckého folkloru. No a tam mě chytl folklor, tam mě chytly houslíčky a u už jsem vydržel až do dneška, ale o tom mám, povykládám něco také až v nějakém zvláštním dílu. Takže jak bych to uzavřel? Já zdravím vojáky Hrušku, Ejbla, Jaru Rýžku, Jaru Režného, vojáka Ryšku a prostě vojáka z Latušku. A teď si vybavuju ty jména, jsem, samozřejmě všechny si nevybavím. Vojáka Foltýna, všechny ty jména si nevybavím. Ale kluci, jestli se někdo díváte, tak vás všechny zdravím. Nakonec jsme se dočkali civilu a hlavně jsme se dočkali v roce 1989 svobody. Takže jak bych to dnes uzavřel? Like potěší. Dejte si odběr mého kanálu. Nezapomeňte zazvonit na zvonek, ať vám nic neuteče. Já se s vámi loučím, naschledanou a držme si palce.